Jestliže maminka doma slovensky někdy přečítá nebo mluví taky na sebe slovensky, jo? Takže kdybyste, paní Mrkovská, mohla třeba některá taková slova, která si myslíte, že děti nevědí a jsou úplně odlišná od těch našich výrazů, nám třeba vybrat a dát jim uhádnout, jestli by zatypovali, co to je dobře. Políhali si hore značky. Co udělali? Políhali. Lehli si na záda. A koukali ano, na záda. A koukali na nebe. Co je to širák? Klobouk, ne? Klobouk. Ano. To říká svůj širák, odhodlý dál, jo. Tam třeba zaujalo, že tam byl nějaký, že měl na zádech nějaký, jako Sedidlo. Sedidlo, to je žraták, nebo jak bych to řekla, taková ta brašna. Žebradlo. Žebradlo, ano, žebradlo. A pak se měli bylo, že ještě někam, že jako zakůríme, to asi nebudou kouřit. Ne, zatopíme. Zatopíme. Tak pozorna to zakůríme, jo, přišli byste, někdo by vám řekl, tak si zakůríme, když jste vytáhli cigarety.